10 000 let před naším letopočtem. Lidé se začínají usazovat v povodí velkých řek. U Nilu to byli Egypťané. V povodí Indu arabská kultura. U Huanghe žluté řeky čínská dynastie Shang. A mezi řekami Eufrat a Tigris, ústící do Perského zálivu v oblasti takzvaného úrodného půlměsíce, nejstarší kultura a kolébka civilizace Mezopotámie. Já jsem Martin a tohle je Archiv, kanál zaměřený na architekturu, její historii, ale i její současné fenomény. Ještě než začneme, rád bych vás pozval ke sledování jiných mých sítí, zejména tedy Instagramu, pokud vás zajímá i jiná moje práce a zároveň se tam všechno dozvíte jako první. Ale teď už zpátky k tématu. Dneska se koukneme na zoubek historii a architektuře v zemi mezi řekami Mezopotámii. 8000 let před naším letopočtem, tedy 2000 let po prvním usazování se zde ve velkém rozjelo zemědělství. O dalších 2000 let později vzniká první významná kultura, a to Sumerové. Ti postupně zakládali i první městské státy, jako byly například Ur, Uruk, Lagaš a Kiš, které dokázaly pojmout i 10 000 obyvatel. Se Sumery také vzniklo nejdříve obrázkové a později klínové písmo. To se tlačilo do hliněných destiček pomocí takových klacíků tvarovaných do klínu. 2400 před naším letopočtem však decentralizované sumerské státy dobyli akadští nájezdníci. Ti přijali sumerskou kulturu a písmo, ale oproti Sumerům vytvořili centralizovanou říši s novým hlavním městem Akad. Jehož prvním panovníkem byl Sargon Akadský. Vznikla tak první opravdová říše na území Mezopotámie. Tato říše měla trvání pár set let, než se začala postupně rozpadat. Toho využili noví nájezdníci, tedy Amorité, známější spíše jako Babyloňané, podle nového města Babylon, založeného na řece Eufrat. V 18. století před naším letopočtem vládl panovník Chamurapi, který vytvořil po delším dobývání starobabylonskou říši, první psané zákony a jednotné platidlo, čímž tak nějak zrušil výměnný obchod. V 16. století však starobabylonskou říši dobyli Chetité, nájezdníci z Anatolie, současného Turecka. Ti se však o chvíli později rozpadli, čehož využila Asýrie, která převzala chetitské území a začala válčit s Egyptem. Mezitím se babylonská říše pomalu dávala dohromady a zrovna tak i říše chetická. Ta se právě s Egyptem proti samostatné Asýrii spojila. Národy se pak mezi sebou tlačily po 4 století, než začaly ze zatím pro nás neznámých důvodů mizet. A tu mají historici téměř 100 let mezeru, než se z této temnoty vynořila nová asyrská říše. Měla na tu dobu mocnou armádu, fungující politický systém s jedním dědičným panovníkem a zemí rozdělenou do provincií, jejichž správci nemohli mít potomky, aby se zamezilo novým silným rodům. Asýrie takto dobyla i izraelské území a rozmohla se od Perského zálivu po Středozemní moře. To bylo za panovníka Sargona II. Později dokonce dobyli Egypt, sice na chvilku, ale dobyli. Pak ovšem nastaly spory o nástupnictví, kterých využili lidé z Babylonu a za pomoci Médů, zemí na severu, začali zevnitř dobíjet jednotlivá města včetně hlavního Ašúru, kde ležela Ašurbanipalem založená velká knihovna s hliněnými destičkami. Takto skončila Asyrská říše a nastal tak období novobabylonské říše. Nejvýznamnějším panovníkem byl Nabukadnezar II., který dobyl území až po Jeruzalém, kde zničil Šalamounův chrám a odvedl většinu židovské populace do zajetí. V této době se hlavní město Babylon začalo velmi opevňovat až trojitou hradbou. Uprostřed vznikla známá babylonská věž a také jeden z divů světa, vysuté zahrady Semiramidy. Později započaly nájezdy Peršanů a poslední vládce Nabonid po reformě náboženství, kdy už se tedy neuctíval Marduk, ale Sín, bůh měsíce, odjel. A naštvaní kněží Marduka otevřeli brány Babylonu Peršanům. Takto padla mocná říše roku 539 před naším letopočtem bez boje a mezopotámské území nyní patřilo Perské říši, která pak téměř zanikla po válečném tažení Alexandra Velikého. A teď, když už máme historické okénko, nebo spíš okno, za sebou, pojďme se kouknout, jak to tu probíhalo se stavebnictvím. A čím jiným začít než materiály. Území Mezopotámie nenabízela moc dřeva, avšak bažin a hlíny tu bylo požehnaně.
Proto se začalo stavět nepálenými a později i pálenými nebo dokonce glazovanými cihlami. Ty upravené se však používaly jen jako fasáda pro cihly nepálené, důsledkem čeho se nedochovalo moc staveb. S cihlami se hojně používal i rákos, nebo i asfalt nebo jiné živice, a to jako nátěry na ploché střechy domů nebo jako těsnící materiál. Později Asyřané také hojně používali kámen, a to hlavně pro sochařství, ale v některých případech i pro kamenné pilíře nebo klenby, a to jak přečnělkové, tak pravé. A jak to bylo s urbanismem? Nebyl nějak plánovaný, spíše se plocha rozdělila do 3 okrsků, tedy na ten, kde budou chrámy, kde budou paláce a kde bude prostý lid. A v těchto okrscích se zástavba postupně zhušťovala a vznikala tak hustá a kompaktní uliční síť. Co se týče krajinařiny, počítalo se s ní už za Sumerů, kdy byly vyčleňovány prostory pro sady a pro luky. Dokonce vznikaly první zahrady formované do čtverce a ohraničené kanálem vody. Fontány si už v této době také našly své místo. Důkazem jsou až 3000 let staré památky v Babylonu. A nyní k architektuře a rovnou bych začal s ostra tou nejvýraznější, tedy chrámovou. Už od dob Sumerů se stavily monumentální pyramidové komplexy známé jako zikuraty. Šlo o stavbu s půdorysem většinou čtvercovým, ale i obdélníkovým nebo kulatým. Byla to terosovitá stavba o 2 až 7 stupních a na jejím vrcholku stál chrám zasvěcený jednomu z bohů. Tato stupňovitost a nutkání přiblížení se k bohům a vytvoření těchto svatých hor nemuselo být jen kvůli náboženským účelům, ale i kvůli tomu, že 2krát do roka, kdy se Eufrat a Tigris rozvodnily, vznikaly záplavy. Přístup nahoru umožňovala vnější schodiště. Tyto chrámy vznikaly v každém důležitějším městě a fungovaly zároveň jako takový příbytek boha a patrona města na zemi. Byly běžným lidem nepřístupné, a to někdy i vládcům, respektive do doby, než se oni samotní začali zbožťovat. Zikuraty se zároveň využívaly pro astronomii a kosmologii. Nejznámějším zikuratem byla babylonská věž, zasvěcená Mardukovi. Měla být vysoká až 90 metrů a široká a dlouhá zrovna tak. Dalšími známými zikuraty jsou v Uruku, který byl zakončen známým bílým chrámem, a v Uru, kde leží asi nejzachovalejší zikurat, avšak stále jde jen o malou vzpomínku na jeho někdejší slávu. Co se týče civilního obydlí, šlo o domy průměrné rozlohy cca 90 metrů čtverečných, z již zmíněných nepálených cihel, rákosů a hliněné omítky. Rozložení fungovalo většinou tak, že dům měl jednu centrální čtvercovou místnost, na kterou byly navázány místnosti další. Přirovnat by se to dalo k dnešním halovým bytům. Domy měly plochou střechu, na kterou vedly často spíše dřevěné, ale i kamenné nebo hliněné schody. Měly tedy i více pater, přičemž v přízemí se mohly nacházet i pracovní místa pro obchody či řemesla orientované do ulice. Dalším významným místem byly paláce, které poskytovaly nejen soukromé prostory pro mezopotámské elity, ale i ekonomické. Ubytovávali se v nich řemeslníci, kteří tu měli i své workshopy, uskladňovalo se tu jídlo a třeba v případě paláce v Uru byl napojen na chrám zasvěcený bohyni měsíce Naně. Její kněžky tu měly kompletní zázemí s množstvím obřadních nádvoří, svatyň, obřadních komor nebo i hodovní síň. Konstrukční zásady však zůstávají, tedy nepálené cihly obložené pálenými nebo glazovanými a zdobenými. Paláce byly hojně zdobeny různými výjevy, ať už náboženskými nebo světskými. Samozřejmě by města v té době nevydržela bez hradeb, a proto byla obehnána mnohdy i několika vrstvami tohoto obranného prvku v kombinaci s příkopy. Hradby byly často zdobené reliéfy zvířat pro zastrašení nájezdníků. Nejznámějším obranným prvkem je určitě 8. brána vnitřního města Babylonu, Ištařina brána. Z většiny je obložena glazovanými cihlami modré barvy s reliéfy na zvířecí motivy. Zejména tu můžeme vidět draky, býky a z vnitřní strany lvy. A jsme u konce. Při rešerši k tomuhle videu jsem však narazil na pár poznámek, kde se srovnávají egyptské pyramidy se zikuraty. Schválně, napiš mi dolů do komentu, jaký je mezi nimi rozdíl. A když už u toho budeš, tak zanech like a odběr. Já jsem Martin, tohle je Archiv a u dalšího videa zavítáme do Egypta.